Vítám vás na nádraží ve Žďárci u Skuče. Je to první místo spojené se železnicí, kde natáčíme dobré zprávy. Pohodlně se usaďte a začínáme. Nádraží v Táboře se díky rekonstrukci doplní o nové části. Správa železnic vybrala zhotovitele rekonstrukce nádražní budovy v Táboře. Práce provede společnost Ohla ŽS, která podala nejnižší nabídku jen něco málo pod 164 450 000 korun. Dojde k obnově historických částí objektů, cestující získají moderně řešené veřejné prostory. Hotovo bude na začátku roku 2028. Začíná nejsložitější fáze přestavby Masaryčky. Rekonstrukce pražského Masarykova nádraží pokračuje. Dělníci začínají s modernizací kolejí a nástupišť v další části stanice. Doteď se pracovalo hlavně na výstavbě nových nástupišť, která po svém dokončení budou sloužit spojům na letiště a do Kladna. Nyní se pozornost zaměří na původní část nádraží, dělníci začnou s přestavbou střední části kolejiště a stávajících nástupišť. S cílem urychlit přestavbu stanice tak budou vlaky od Kladna a Kralup nad Vltavou od června do závěru roku končit na novém nádraží v Bubnech. Spojů od Libně a Vysočan se omezení nedotknou. Vítězný návrh dopravního terminálu v Liberci spojuje vlaky a autobusy. Správa železnic, Liberecký kraj a statutární město Liberec vybrali vítěze architektonické soutěže na řešení přestupního terminálu vlakové a autobusové dopravy v Liberci. Porota vyhodnotila jako nejlepší návrh ateliéru OV Architekti. Terminál nabídne cestujícím oproti dnešnímu stavu výrazně pohodlnější přestup mezi vlaky a autobusy. Nádraží opět jako ze 60. V Chebu začne rekonstrukce nádražní budovy. Rekonstrukce chebské nádražní budovy může začít. Správa železnic vybrala jako zhotovitele firmy Berger Bohemia a Metrostav DIZ. Jejich nabídková cena 428 milionů korun byla o více než čtvrtinu nižší než předpokládaná hodnota zakázky ve výši 590 milionů korun. Stavbaři obnoví fasádu i interiéry objektu, současně vrátí původní podobu některým historickým prvkům. Zahájení prací se plánuje ještě v první polovině letošního roku, hotovo bude za 2 roky. Adriatic Express opět propojí Česko s Jadranem, nově zamíří i do Koperu. České dráhy ve spolupráci s polským dopravcem PKP Intercity i v letní sezóně 2026 nabídnou českým cestujícím přímé vlakové spojení k Jadarskému moři. Spoje Adriatic Express budou v provozu od 26. června do 31. srpna 2026 a nově kromě chorvatské Rijeky zamíří také do slovinského přístavního města Koper. Správa železnic hledá projektanta pro vysokorychlostní trať z Prahy na Vysočinu. Správa železnic vypsala veřejnou zakázku na zpracování dokumentace pro povolení stavby vysokorychlostní trati Praha-Běchovice, Poříčany, Světlá nad Sázavou. Jde o další důležitý krok v přípravě páteřní vysokorychlostní sítě České republiky i napojení na evropské železniční koridory. Unikátní vlakotramvaj Lenka dorazila na trať Kopidlnka. Má za sebou první úsek bez pomoci. Projekt, který mnozí považovali za aprílový žert, nabírá reálné obrysy. Technologická společnost AŽD dokončila přesun svého unikátního vozidla Lenka na trať mezi Koprdlem a Dolním Bousovem. Vlakotramvaj dorazila na místo určení z Brna, kde se uskutečnila její úvodní technická příprava. Logisticky náročný přesun byl zakončen v Domousnici, kde bylo vozidlo přemístěno ze speciálního silničního návěsu přímo na koleje. Poslední úsek cesty do cílové stanice již Lenka zvládla sama a bez pomoci. Esmeralda se vrátí na koleje. Nový majitel ji opravuje. Jezdit má v Ústeckém kraji. Takže momentálně mi odběhnul kameraman, protože šel si natočit přijíždějící vlak.
Já vám to natočím, co přijede, jo? Tam bude něco vidět, tohle asi spíš nebude. Jo, aha! Že jsme zpátky, pokračujeme. Společnost Správa Ústecké dráhy chce obnovit do plně provozního stavu jeden z unikátů české železnice z přelomu tisíciletí. Jde o motorový vůz 812-613-8, který společnost letos koupila od Českých drah za 700 000. Firma na svém facebookovém profilu uvedla, že transakce měla jasný cíl. Kompletní rekonstrukci, znovu zprovoznění a návrat na tratě při nostalgických a zážitkových jízdách. Jezdit má hlavně v okolí Teplic a po celém Ústeckém kraji. České dráhy po letech křísí značku Slovan. Posílí konkurenci proti Leo Express. České dráhy se změnou jízdního řádu 14. června rozšířily provoz na lince X41 mezi Prahou, Olomoucí, Břeclaví a Bratislavou. Po několika letech se rovněž vrátí k označení vlaků Slovan, pod kterým dříve jezdily mezistátní vlaky z Prahy do Bratislavy a Budapešti. O novince informoval dopravce v tiskové zprávě. Začíná první etapa stavby moderní trati z Plzně do Německa. Správa železnic slavnostně zahájila přestavbu úseků mezi krajskou metropolí, Nýřany a Chotěšovem. Vytížená příměstská železnice získá trolejové vedení, celkovou rekonstrukcí projdou stanice Vejprnice, Nýřany a zastávka Tlučná. Hotovo bude za 2 roky. Stavba je součástí projektu moderní železnice, která propojí Plzeň s Bavorskem přes Domažlice. Jadran i Alpy. RegioJet po polském fiasku odhalil plány na novou expanzi. Společnost RegioJet chce od prosince 2027 spustit několik nových linek. Všechny alespoň částě obsluhující český trh. Jde konkrétně o spojení Praha, České Budějovice, Linec, Salzburg, Mnichov, Vídeň, Varšava nebo Přemysl, Praha nebo Katovice, Břeclav, Rijeka, Split a Praha, Varšava a Rakouské Alpy. Ve všech případech má jít o klasické soupravy tažené lokomotivou o délce až 14 vozů různých tříd. V přípravě se počítá s rozpojováním a spojováním vlaků z a do různých směrů, buď v Bohumíně nebo v Břeclavi. Téměř 15 hodin ve vlaku. Leo Express zahájil linku do Frankfurtu, prodal ale jen pár míst. Leo Express začal s provozem nové linky, s níž měl původně ambici stát se jedním z nejdelších evropských železničních spojení. Původně měl jeden vlak spojit polské město Přemysl s německým Frankfurtem. Nakonec ji musel dopravce zkrátit z Bohumína do Frankfurtu. Vlak označený jako LE 232 první den provozu jel nejprve bez zpoždění. Později nabral zpoždění v Děčíně přes hodinu, kdy čekal na posádku z Německa. Neprovází ho žádný zásadní zájem cestujících. Podle rezervačního systému je z Děčína, tedy poslední české stanice, obsazeno zhruba 20 míst. Na zpáteční cestě je prodáno nepatrně více míst. I ty se můžeš zapojit. Chystá se proměna tohoto kanálu. Touto netradiční zprávou vás žádám o hlasování o novém jménu tohoto kanálu. Toto hlasování je již v příspěvcích. Po týdnu smažu tento příspěvek a podle odhlasovaného názvu dodělám loga a následně je dám odhlasovat. Děkuji vám za pomoc. Toto byla poslední zpráva za květen a červen. Užijte si léto a příště nashledanou.